je 21 let. Mne je 16 let a sme z Roudnice nad Labem. Začali sme spievať od tej doby, co sme začali mluviť, pretože taťka vždycky hral na kytaru, vždycky, když proste byla nejaká oslava, tak sme proste zpívali a sme na sebe hlavne strašne napojení, pretože třeba já nevím, třeba já jsem v obýváku, ona je třeba v kuchyni a najednou obě dvě začneme zpívat jakoby jednu frázi v určitý písničce. Dobrý den. Dobrý den. Jsme sestry a my vám chceme zaspívat. Vy jste sestry a každá jste jiný, no. Jinou barvu vlásku máte. To no. Je schválně nebo? To není schválně, to tak prostě to se no. Tak prostě stalo. Ona je po mamince, já jsem po tatínkovi. Aha, ještě se chci zeptat, co děláte? Já studuju konzervatoř. A já jsem se teďka taky dostala na konzervatoř. Aha, tak dobře. Já teda musím říct, že jsem měla husí kůži, pánové. Mě trošku vadilo způsob, akým jste to odspěvali. Místami jsem se cítil jako na rollercoasteri, protože ty vynikající pasáže se střídaly s těmi horšími pasážmi. Myslíte si, že to je pro vás lepší, když vystupujete společně? No tak já nevím, tak já se cítím dobře, když je to ségra, že jo? No to já chápu, ale tady jde o zpěv. Jestli... By nebylo lepší, kdybyste to zkusili každá zvlášť a třeba s jinou písničkou? Tak to můžeme zkusit. Ale já bych to nechala na příště, co říkáte? Já bych som to nenechával na příště, když máte naspěvat na každou písničku, mě by zaujímala písnička od těba. Takže kdybychom vás teď chtěli rozdělit, tak to půjde? No, asi jo, ale já nechci. Žádná nebo jenom jedna, je to akceptovatelný? No... Já myslím, pro mě že ne. Jo. Pro mě jo. Pro mě ne. Jo. Ty, Pavlína, máš šancu dotáhnout to velmi daleko, keby si šla solovo. Já můžu říct, pokud by měly být obě slečny nebo obě sestry, dám ne. Já si myslím, že byste si to mali premyslieť a rozhodnout se. Chodě se na chvilku poradit dozadu. Nechcem, abyste se poradili před nami a rozhodli se. Dobře, takže my se rozhodneme a když tak teda mám přijít, jo? Ne, když tak, my tady počkáme. My tu počkáme na vaše rozhodnutí. Tak my se jdeme rozhodnout, tak chodě se rozhodnout. Ty vole. Proč, vždyť příště, vždyť se příště mohli ukázat obě. Takže toto toho máme. No my jsme se právě rozprávali, čekuji, že my byli jednou zo sestier, která se musí takto rozhodnout a... A nie je to něco, co bychom záviděli teda. Jitko, já tady já nemůžu. Já tam strašně chci prostě, ale já to chci s tebou. No běž. Pán bohužel, nemáte veľa času na to, abyste urobili důležité rozhodnutí, které bude definitivně pro vás oba, takže... Já tam jdu. A bude to pro mámu, jo? Tak běž. Já přijdu, já nechci.
Hele, ale tohle je nejkrásnější, co si pro svoji sejdu mohla udělat. Tomu věř, fakt. Taky bude zpívat i ze ségru. Budu. Držíme palce. Jdete dál. Můj verdikt je ano. Děkuji. Ano. Děkuji. Ano.